Ahoj, milé děti. Vítám vás u další lekce malování z ateliéru. Jak jsem vám minulý týden slíbila, dneska budeme malovat větvičku rozkvetlého zlatého deště. Já jsem si tady ty rozkvetlé větvičky pro vás připravila. Budete je mít i na videu, v rozkresech. A bude to taková jednoduchá, rychlá, intuitivní malba akvarelovými barvičkami. A postupem vás zase jako vždycky provedu. Teď bych vám zase ukázala, co si připravíte. Dneska bude těch pomůcek poměrně málo. Bude vám stačit bílá čtvrtka formátu A3, akvarelové barvičky, ze kterých budeme potřebovat jen žluté barvy a bladionce modrou a hnědé odstíny. A dneska bude důležité vybrat si dobrý štěteček. Bude se hodit takový menší štěteček, kdo jste tady z ateliéru, tak je to štěteček číslo 4, kulatý, se špičkou. A budeme se učit s ním různě pracovat. Podle toho, jestli na něj přitlačíte, anebo budete s ním malovat lehce, tak se vám budou měnit linie v té malbě. Rozkreslovat si ty větvičky nebudeme. Budeme se právě dneska snažit o takovou rychlost, intuitivitu, malovat podle pocitu, podle toho, jak tu větvičku vidíte. A to vám teď ukážu. Obrázek začneme malovat tak, že nejprve začneme u zlatého deště větvičkami. Naberete si do štětečku nějakou hezkou hnědou. A nejprve, protože větvičky vždycky u toho kmínku dole v dolní části jsou nejsilnější, tak nejprve hodně přitlačíte, takhle položíte celý ten štětec úplně silou na podložku a vytvoříte silnou linku. Potom maličko nadlehčíte třeba do poloviny, a ta linka bude slabší. Můžete už dělat i postranní větvičky, že kreslíte, malujete jenom úplně špičkou štětečku, sotva se dotýkáte, tak to vytváří tu linii tenoučkou, vidíte, až úplně dostracena. A čím jste víc nahoře, tak tím tenčí linie malby vytváříte. Ukážu vám podrobně ten pohyb se štětcem. Když má být větvička silná, dolní části na kraji, tak štětec úplně položíte silou a tlačíte silou, aby celá plocha štětce malovala. Tím vznikne vlastně silná čára. Jakmile se dostanete do momentu, kde chcete mít větvičku už trochu slabší, tak štětec odlehčíte tak asi do půlky, on se tak ohne a kreslíte jenom půlkou, menším tlakem. Vidíte, že ta čára, ta linka už je slabší. A když chcete mít potom úplně tenkou větvičku, tak se dotýkáte jenom špičkou štětce takhle nějak a jedete úplně lehonce. Sotva se dotýkáte čtvrtky, uděláte jenom lehonké linečky. Jo, takže takhle si můžete natrénovat tu práci se štětcem, aby se vám měnila síla linky. Teď vám to ukážu rychleji už na domalování toho obrázku. Já se přitom dívám na předlohu, pozoruju, jak ty jednotlivé větvičky vedou v tom obrázku. Jakým směrem, jak jsou silné. Vždycky si nejdříve prohlídnu dobře, pak si vyberu nějakou větvičku. Podívám se, jak vypadá, jak je silná a kudy vede. A potom už ji jenom rychle namaluju. No, takže nejdříve podívat se na předlohu, vybrat si nějakou tu větvičku, nastudovat si ji zrakem a potom nakreslit to, co jste viděli. Tak. Některé ty větvičky mají ještě pupeny. Ta
Takže tak jenom takovými lehkými doteky si uděláte sem tam někde ten pupen, takhle dotek špičky štětce. Vidíte, že to krásně jde do toho tvaru pupenu. A ještě je možné mít tu větvičku malinko plastickou, takže když si vezmete tmavší odstín, než kterým jste dělali tu větvičku, tak třeba do těch silných větví můžete udělat z jedné strany takový tmavší proužek, hlavně starší to můžou vyzkoušet, ale můžete to zkusit úplně všichni. A ta větvička bude pak taková prostínovaná. Nebude jenom placatá, ale bude trošku 3D. Tak, a když máte takhle hezky připravené větvičky, tak se pustíme do malování kvítků. Když se podíváte na ten kvíteček, tak má 4 lístečky, takové delší, podlouhlé, které vytvoříte jenom dotykem štětce nebo tenkou linkou na papíře a uvnitř je tmavý bod a v něm ještě žlutá tečka. A zvenku, když byste malovali z boku, tak vidíte někdy třeba jen 3 lístečky, někdy 4 a vidíte tam, že lísteček má ještě stopku zelenou, ale zase už pak nevidíte ten střed. A oba tyhle ty pohledy můžete kombinovat v tom obrázku a můžete tam přidat i poupátka. Poupátko je vlastně jenom takový dlouhý pupen, jedna čára zašpičatěla na konci a má také stopku. Zase si vezmete ten stejný štěteček, namočíte ho do nějaké žluté, můžete kombinovat třeba 2, světlejší a tmavší. A na každé větvičce takhle jenom doteky, čárkami, tak jak to vidíte, zase si to můžete prohlížet na předloze nebo na větvičce deště, kterou si necháte nakvést doma. To nakvetení, když utrhnete větvičku, teď venku trvá asi tak 5 až 6 dní, ale ode mě budete mít předlohu na webu, takže můžete použít tu předlohu a podívat se, ten déšť si tam trošku nakoukat, nastudovat. A z různých pohledů ty jednotlivé lístečky tam nakreslíme, někde třeba to poupátko, jenom tak jeden za druhým. Tady je důležitý, že jich tam je hodně. Takhle, dokud nejsou všechny hotové. Když máte hotový základ květů, tak si vezmete z akvarelových barviček bledě modrou barvu. A tu bledě modrou barvu naťukáte do středů takhle těch kvítků, kde chcete, jako aby ten kvítek byl zepředu, jo? Že má ty 4 lístečky a je hodně zepředu. Vidíte, co se stane, že ta bledě modrá barva se změní v zelenou, protože žlutá a modrá, když se spojí, tak vytvoří zelenou. Takže tou bledě modrou můžete udělat i takhle ty šťopičky, ta napojení. Ono vám to se, ve spojení s těmi kvítky zase stejně zezelená. Jo? Budete mít ty šťopičky ve finále zelené a je to takový hezký pokus a učení se míchání odstínů, takže je to určitě zajímavější, než si vzít rovnou zelenou z těch barev, takhle pracovat s tou modrou. Potom některé ty kvítky, oni mají v sobě stíny, takže občas některý ten lísteček můžete taky tou bledě modrou takhle lehce jako obtahnout. A zase to vytvoří takový ten dojem 3D. Jo, vyberete nějaký, jen tak prostě to odhadnete, nebo se podíváte zase na předlohu, kde se vám zdá, že na té fotce nebo na té větvičce vaší doma je stín. A takhle si dotvoříte ta kvítka.
Když budete mít tohle hotové, tak si pak můžete vzít nějaký větší štětec. Čistou vodou si ten prostor mezi větvičkami vždycky kousek takhle navlhčit a zase si vzít tu bledě modrou a tu si tam jen takhle naťukat, rozetřít, ona se v té vlhké čtvrtce rozpustí a vznikne vám krásně obloha. Je potřeba to hodně navlhčit anebo hodně tu modrou zředit. Nejlepší vždycky dát nejdřív jenom vodu a pak tam takhle tu modrou barvičku naťukat lehce. Tak. Zase natřeme vodou i ty poslední kousky. A zaplníme. Obrázek máme hotový. Dnešní malování máme hotové. Máme krásnou rozářenou jarní větvičku, která vám prosvětlí domov. A já se moc těším na fotografie vašich větviček a příště zase na další lekci. Ahoj!